Po náročném víkendu v Itálii přišlo na řadu pondělní balení a příprava na přesun k poslednímu mistrovskému závodu letošní sezóny. Závodní technice se také dostalo potřebné péče a poté byla uložena do nejčastěji využívaného přepravníku, kterým je v autokrosu takřka nezbytný autobus. Kolotoč evropského šampionátu tak mohl vyrazit na svou poslední letošní štaci, která vedla do francouzského Saint-Igny-de-Ver. Poslední závod sezony měl rozhodnout kromě jiného také o tom, kdo získá celkový bronz v divizi 1 cestovních vozů. Kandidáti byli dva, a to Maďar Tamáš Káraj a náš Václav Fejfar. Lépe vyšel start Fejfarovi, ale v první zatáčce byl hodně dlouhý. A tak se před něj dokázal dostat Rus Sergej Kvašnin, bratr letošního vicemistra Evropy Alexandra. Za Kvašninem a Fejfarem jel třetí Ladislav Brožek, kterému poslední závod roku vyšel výborně. Vedl Sergej Kvašnin a za ním bylo duo českých reprezentantů ve složení Václav Fejfar a Ladislav Brožek. Francouzského klání se již neúčastnil mistr Evropy Nerijus Naujokaitis a ani vicemistr Alexandr Kvašnin za volant neusedl. Jak už ale bylo řečeno, Alexandra Kvašnina plnohodnotně zastoupil s jeho kliem bratr Sergej a tak byla startovní listina ochuzena jen o Volkswagen Polo Nerijuse Naujokaitise. Do potíží se ve finále dostal Ladislav Brožek, a to když u jeho Focusu přestali fungovat ostříkovače. Toho využil Ital Cristian Giarolo s dalším Fordem Focus a na Brožka začal útočit. Jeden z útoků pak Giarolovi vyšel a posunul se na třetí místo. Vinou technické závady ale pořadím klesnul Václav Fejfar, a to až na 5. místo. Do cíle dorazil vítězně Sergej Kvašnin, Cristian Giarolo byl druhý a na třetí příčku se nakonec vrátil náš Ladislav Brožek. Nedařilo se Tamáši Kárajovi a tak se z celkového evropského bronzu mohl radovat Václav Fejfar. S úplným závěrem sezony potom nebyl nespokojený ani Ladislav Brožek, v Evropě celkově 7. No tak určitě ze třetího místa veliká spokojenost a je to taková tečka za tou nepovedenou sezónou, kterou jsme letos měli, a super. Velký výkonnostní vzestup ale ve druhé půlce sezóny zaznamenal Ital závodící s českou licencí Cristian Giarolo. Ten se nakonec vyhoupl až na konečné 5. místo v tabulce. Tyhle závody byly skvělé, byl jsem zde hodně rychlý. Letos jsem skončil v Evropě 5., ale na příští sezonu připravujeme nový a lepší motor a já doufám, že budu bojovat o titul. Premiérová sezóna mezi cestovními vozy vyšla výborně ex-mistru Evropy 16 stovek Václavu Fejfarovi. Já jsem hrozně moc rád, chtěl bych poděkovat samozřejmě celému týmu mechaniků, protože ty mají malý podíl sponzorům a myslím si, že to je za dostí učení, protože ta sezona byla pro nás velice náročná.